Ahoj, já vás vítám u nového vlogu. Dneska máme 1.7., máme 5:30 ráno. Já jsem se včera už jsem věděla, že už to tam prostě nedám, protože víc vám řeknu doma, ale prostě nulový soukromí, osobní věci se vytahují před pacientama, což by se správně vůbec nemělo. Víc vám povím doma v klidu. Podepsala jsem tedy reverse a jedu domů, do Zábřeha, a tam mi bude rozhodně líp, protože tam buzerace, výhrušky, už dokonce aj od sestřičky včera výhrušky, takže já jim napíšu takovou recenzi, že uvidí, no prostě podle pravdy. A dneska mi i dávali dotazníček na vyplnění, vlastně jak se mi to líbilo, tak jak jsem jim tam napsala pravdu, prostě jak se chovají, že mi nevěřijou, a oni si to četli a jako nic neříkali, takže asi ví, že to je pravda. No, ale to vám řeknu až doma. Teď jsem, vidíte, v Kroměříži na vlakovém nádraží. Kroměříž na vlakovém nádraží a za 15 minut mi jede vlak. Takže se moc těším. Znovu vás vítám u nového vlogu. A ještě dvě věci vám chci říct. Tenhle vlog už teda nebude z nemocnice, že to je logicky, když jsem podepsala reverse. A druhá věc, se týče Káju. Kája zůstává v Kroměříži dál. A náš vztah, no úplně nevím, jak to bude, protože se máme rádi, prostě se máme rádi, ale na začátku jsme si řekli, že prostě, oba dva jsme s tím souhlasili, že prostě jak vyjdeme a bude třeba rok se budeme poznávat, takže bychom se potom zestěhovali k sobě, nebo bychom si našli nějaký vlastní byt. A on mi předevčírem řekl, že se mnou bydlet nechce a že vůbec jako nic takového neplánuje. I když mi ze začátku říkal, že jo, že by to určitě šlo. A já už, mě už je prostě 23 roku a já už se chci prostě usadit, mít nějaký společný zvířátko, usadit se a být prostě v klidu s nějakým mým přítelem. A když to prostě Kája není schopen tohle pochopit, tak ten vztah pro mě nemá cenu. No, je mi to líto, ale je to tak. Tak já vás zdravím, máme 14:30, já už jsem u babičky, dala jsem si oběd, byla jsem pozvaná, měla jsem volí oko a brambory, tam je už Meginka a moje tašky a jedeme do Zábřeha. Tak tady máte Meginku živou, krásnou, zdravou, nic se jí nestalo. Je nádherná, dobře se o ní dědeček staral. To se no je samozřejmě porestilka jenom na chviličku, že Megoušku, protože potom má volnou klecko s koberečkem, to vy víte. Tak je naložena v přepravce, v kočičí přepravce, protože do té králičí by se nevlezla, a vyrážíme do Zábřeha. Tak právě máme 3:45. Já jsem dorazila do domu, do svého Zábřeha. Mám tu věci, které se musím uklidit. Mám tu hlavně Meginku. A jsem strašně ráda, že je tady se mnou Meginka, protože to je prostě moje láska. Já ho strašně miluju. Žádný zvíře jsem nikdy nemilovala tak hodně jako Meginku. Nevím, my jsme si spolu utvořili nějaké zvláštní pouto a prostě mě bez ní bylo hrozně. Ona prej taky to ze začátku nezvládala, potom se kamarádila s dědou, tak to bylo pro ní lepší.
Ale teď jsme konečně spolu a strašně se těším, jak jí to všechno vynahradím, jak ji vezmu k vodě, vezmu ji na vodítko, vezmu ji na procházku, natrhám jí pampelišky, koupím jí ty nejdražší, nejchutnější granulky a strašně se těším, jak jí to vynahradím. Máme 17:40. Já si napouštím vanu, proto ta voda. A strašně se těším, až se nakrémuju, zítra si dám řasenku, dneska si dám peeling na obličej, dám si pleťovou vodu, dám si další krém, dám si ústní vodu, strašně se na to těším, dám si masku na vlasy, konečně, po měsíci si dám masku na vlasy, to je prostě příšerný, já jsem zvyklá úplně na něco jináčího, ohledně péče obličeje a vlasů. Takže se strašně těším už, že moje vlasy a obličej dostane to, co má. Jinak, jak víte, tak si napouštím vanu a rozhodla jsem se, že tam dám tuhle kuličku s mořskou solí. Tak se pojďme podívat, jak se to hezky rozpouští. No paráda. Hezka. Tak se těším na výbornou koupel. No a tohle je výsledek vlastně té koule s mořskou solí a určitě i něčím jiným, že je to modrý. A tohle je výsledek. Ahoj, tak teďka máme 8:30 večer. A já jsem se rozhodla, že natočím takové video. A mohli bychom si v něm nejprve ukázat ten culík, který je úplně normální. Culík je jako každý jiný, akorát, že ho nedělám z vlasu tady, ale z vlasu tady. Mám jako je úplně jedna, k tomu, že to je hřeben. Já používám ze Zesnice takovej malinkatej. Myslím, mě stál 50 až 70 korun. Možná i míň a je úplně skvělej. Takže ním si rozčešu vlastně vlasy. Já jsem dneska si používala kondicionér. Konečně. Jo, já jsem se naložila jsem se do vany dneska. Po tom měsíci utrpení dala jsem si peeling, masku, kondicionér, pěnu na obličej. Micelární vodu, všechno, co jsem měla doma, a i na vlasy masku a kondicionér, aby mě to prostě, už jsem z toho měla nervy, že prostě to je hrozný ty vlasy. Takže si to tak učešu. Teď si vezmu, já to dělám z dvou gumiček, protože to líp drží. Vezmu si dvě gumičky. Chytím si vršek vlasu, učešu to, tak aby jako prostě, aby to byl opravdu jen na vršek vlasu a ne dolní vlasy. Tak si to ještě zpracuju rukou. Tak, vezmu ty dvě gumičky. Jeden, dva, tři, čtyřikrát to obtočím. Buď si udělám takhle drdulek, jo, nebo ty vlasy prostě vytáhnu. Mám se culík. Takže o to jste mě prosili, ať vám ukážu, jak si dělám culík. Takže jste viděli, jak si dělám culík. A že bych vám mohla vlastně říct, proč jsem sem podepsala v Kroměříži na psychiatrii reverse. Reverse jsem podepsala jednou v životě, a to dneska v Kroměříži na psychiatrii. Já nejsem typ zastánce reverzu, ale co se tam dělalo, bylo nadpříliš prostě
lidského snesení. Jo, takže proto jsem to podepsala. Konkrétně se tam stalo, že jsme se prostě pohádali s rodinou a paní staniční to vytahovala vlastně přes celou komunitou a mluvila o mojí rodině, mluvila o mně, o vztahu k mojí rodině. Jako jo, OK, řešila to, ale především to nemá absolutní právo tohle vytahovat před pacientama, jo? To absolutně, kdyby to byla její rodina, neřeknu, ale před pacientama tohle vůbec nemá právo vytahovat. A druhá třešnička na dortu, to byla první. První, kdy jsem uvažovala o tom, že odejdu. A po druhý bylo, když jsem prostě měla úzkosti a panicky prostě ty svoje prostě diagnózy a oni mi za to zebrali skříňku, zakázali mi vycházky na 14 dní. Vlastně za diagnózu trest, jo? Což takhle prostě fungovat nemá a prostě já se nenechám od nich manipulovat, aby já, když mám prostě nějaký ten svůj výkyv nálad, aby mě za to potrestali, jo? Oni mají prostě podat prášek, uklidnit mě a ne mě ještě trestat, jo? Takže to byl druhý vrchol, kdy jsem si řekla takhle ne, půjdeš domů, zvládneš to doma. Oni tě dostali ještě do větších sráček, než jsi tam přišla, což je pravda. Já jsem tam přišla ve stavu ještě v lepším, než jsem teď. Oni, jo, a doktor místo toho, aby něco řekl, tak řekl, no, já vám zvýším Rivotril. My jsme ho s paní, mojí psychiatričkou, snižovali, postupně jsme ho snižovali. A bylo to celkem dobrý. A co on udělal? On všechno zvýšel tak, jak to bylo, na původní dávku. Takže třikrát denně jeden Rivotril. Pro koho byste nevěděli, Rivotril je hodně návykový prášek. Já už ho beru dobrých 3/4 roku. Ale ne jako ne jednorázově při tenzi, ale už mi ho dávají dobrýho 3/4 roku prostě normální medikaci. A to se mi taky nelíbí, já to chci snížit, protože na tom nechci být závislá. A to byly asi 3 nebo 4 vrcholy, když jsem si řekla, že už ne, že už to prostě takhle nedám tam být. A poslední bylo, kdy mi bylo řečeno paní primářkou vlastně, že diagnóza, kterou mi dělala moje psycholožka, neboli psycholožka, která mi poslala moje psychiatrička, je nepravdivá, že si to ta psycholožka vymyslela, že to vůbec neproběhlo a já jsem o tom měla doklady a papíry, jakože to proběhlo a co mi našli a tak. A oni to tam úplně smetli ze stolu, že to není pravda a takhle, takže to byl ten vrchol, úplně vrchol, když jsem řekla vlastně zástupci primářky, že jdu domů, že a on říká, jo, za týden nepůjdete, já říkám ne, já jdu zítra, já už to tady nevydržím ani hodinu. Šla jsem opravdu. Včera jsem mu to řekla, šla jsem dneska domů. Byla jsem teda na obědě u babičky a u dědy. Měla jsem vlasky oko s bramborem. Okurkovej salát, ten jsem teda nejedla, neměla jsem hlad. Ale prostě, jo, abyste věděli, proč jsem vlastně podala ten reverse. Já jsem si zažila hodně psychiatrii, hodně chování od ostatních, ale co se dělo na tomto oddělení, tak to jsem ještě nezažila. Když pominu to, že jsme museli nosit jejich spodní prádlo, jejich kalhotky, jejich ponožky, jejich oblečení, vůbec holky, jo, vůbec tam byli jsme teda jenom ženské oddělení, díky bohu, vůbec jsme tam nemohli nosit podprsenky, jo. Já mám třeba jako docela malý prsa, ale ten měl prsa posem,
Tam mě takhle prostě prsa skoro až po kotníky, protože prostě jsme nemohli nosit žádný podprsenky, ani sportovní, ani bez kostic, ani s kosticema, prostě žádný. Jo, takže i tady z toho důvodu to pro mě bylo dosti trapné. A přežila jsem to měsíc a včera jsem si nepředevčírem řekla, že na to už nemám. A psala jsem vlastně rodině, že tady už nechci být, že to už nezvládnu. A oni vydrž, zkus to vydržet, tak jsem to vydržela jeden den. A druhý den jsem se rozhodla stoprocentně, že prostě půjdu, že to tam nedám. Že prostě ty pravidla, co oni tam mají, to se neslučuje prostě s pravidlama pro slušné žití a pro normální lidský plnohodnotný život. Jo, prostě nosit cizí spodní prádlo, být zesměšňován staniční, nevěřit, vlastně nedůvěra doktorů vlastně k tomu, že oni tam mají napsanou diagnózu v papírech a řeknou, no to jste si určitě vymyslela a mají to od doktorů napsaný v papírech a mě řeknou, že jsem si to vymyslela, to je poněkud trapné. A vůbec to nechápu. Takže tohle je důvod, proč jsem podepsala poprvé v životě svůj revers v kroměřížské nemocnici. Ahoj, tak já vám přeji dobré ráno. Máme 2.8. čtvrt na 9. Já jsem se vydala do lékárny pro léky, protože jsem vlastně dostala lék jako jenom kdyby na psychiku, ale ne na astma a na další, na srdce a tak. Tak jsem si je sehnala, nebo jsem napsala jako, že obvoděčce a ona mi poslala e-recepty, tak si do toho lékárny vyzvednou a v noci teda pršelo, ale teďka je bezvadně, jo. Mám teda krátký rukáv, kraťasy, boty, VTI a je fakt super. Takže já jdu do té lékárny. Vůbec jsem se nedívala, jestli mají otevřeno, nebo od kolika otevírají, ale tak snad budou mít otevřeno. Tak dneska jsem byla v second handu a objevila jsem tam takový boží béžový boty. Vypadají sice jako bílý, ale jsou béžový a mám z nich strašně velkou radost, protože se mi strašně líbí. Máme 10:30, za 15 minut mi jede autobus, já mám nachystanou přepravku a jedu si k dědovi pro další moje zvířátko. Tak se moc těším a pak se připojím. Máme 2:45 a já jsem teďka byla v Home Centrum, což je vlastně obchod vietnamský sice, ale velmi jsem si ho oblíbila. Mají tam super věci na zvířátkách, šlotovky, jídlo, něco jako action. Akorát se to jmenuje Home Centrum a jsou tam fakt topové věci, tak si jedeme ukázat. Koupila jsem si takovou nabíječku za 65 korun, jo? Dívejte. Za 65 nebo 9 korun takovouhle nabíječku. Tohle jsem teda měla doma, ale ten drátek, takový hezký, šňůrkovaný, černý, za 65 nebo 9 korun. Což je velmi dobrá cena. Potom jsem si nemohla odpustit si koupit modrý brýle. Ten tvar strašně teďka frčí, je to všechno nový, jo. A ten tvar strašně teďka frčí, tak jsem prostě neodolala. Takže mám takový modrý brejle. Takhle vám to ukážu. Jo, neodolala jsem tomu. Nůžky na nechty.
Za 30 korun, jo? V lékárně byste je sehnali tady za 150. Potom, protože beru léky a prostě mám málo lékovek, dávkováček, tak jsem si koupila jeden za 29 korun bílej a jeden za 29 korun modrej. Potom jsem si koupila za, myslím, že 49 korun tady ty perličky. Jo, což fakt tomu řetisku perfektně ladí. No a potom jsem si koupila spodní prádlo. Potom kolagenová ampulová pleťová maska. Takže tak, kolagen. Je to vlastně na pleť. Má se podávat na vyčištěnou pleť. A potom jsem si nemohla odpustit vony tyčinky. Jednu mám s jasmínem a druhou... Nevím, jak se to taky jmenuje, ale prostě jednu mám s jasmínem a druhá je tady tahle. Takže vony tyčinky hned si jednu dát, aby mi to tady vonilo. Jdu se převlíct, protože jsem spocená jak to. A něco dělat. Máme za chviličku 17 hodin a já vám chci ukázat, i když jsem se vrátila z nemocnice, pořád budu pokračovat v mých vitaminech. Tak se jdeme spolu nachystat C-čko se šípkem, jedna tableta denně, jedna tableta denně. Železo, též jedna tableta denně. Zinek forte, též jedna tableta denně. Tak a to jsou všechny moje vitamíny, já si dám ještě Zenaro na alergii, protože už je skoro večer, tak si ho už dám, protože vím, že bez Zenara nežiju. Teďka mám brát, jestli si jednu, ale dám si dvě, protože to je maximální dávka těch 10 mg, protože ta alergie je v těchto dobách úplně prostě strašná. Teče mi z očí, z nosu, pčíkám jako magor a je to prostě strašný. Takže tady jsem si připravila svoje vitamíny a jdu si je splopnout.
Právě 19.00. Já si myslím, že tenhle vlog už je docela dlouhý. A tak jsem se ho rozhodla ukončit. A s Meginkou vám přejeme dobrou noc, protože je 7 večer a Meginka už se uchýlila ke spánku. A já si podívám nějaké věci a půjdu také do postele skouknout nějaký hezký film. Tak se mějte hezky.